Moje zlatá dcerunka vyjde mi umov obraz. Jsme celá rodina opět u rozvařilů a všichni moji zlatíčkové mi přejou, protože kulatých 70. Tenhle ten nejmladší, si představte takovouhle pugetici. To já nevím, jestli tam je vidět, ale růže nádherný. Tenhle ten už není nejmladší, tak s celou rodinou jsem dostala, prosím, tohle. Tady od toho nejmladšího jsem dostala už obrovský dar na dovolený. Ten vám ukazovat nebudu, to byste mi záviděli. A teď tady já, malý poupě, já stojím v koutě. Všechno nejlepší. Děkuju. Hodně zdravíčka. Děkuju. Tak tady ještě něco, ale není to, co jsem si přála, že prej. Že prej to je něco jiného. Tak to se musím... Máme unboxing, máme tady unboxing, pozor. Já na to mám jenom levou ruku. Sice jsem na obě levá, ale ta jedna levá chodinka, jak to má zvládnout? Taková krabička krásná. To je hezký. To je šperkovnička. No. Tam budou moje šperky v tom. No. To je nějaký slovanský. Pozor, přicvaklo ti to prsty. Budu krásná. Já budu tak krásná. Je to nadívaný, pozor. Aha. No to snad nemyslíš vážně. Ale není to zlato, je to jenom stříbro. No to snad nemyslí vážně ta moje holčička. Tak to vám teda takhle tady musím vysypat. Dívejte na to. Podívejte se. A pak, že nejsem bohatá důchodkyně. Teda. A teď tu ten unboxing. No, to nebudete vidět, protože na to potřebuju obě ruce. No. Tak se podívejte. Mám jich tady 2, 4, s tímhle 6 prstenů. Já mám na každý den jeden, koukejte, ten je hezká. Ten je hezká. No ty brďo. Tak, synáčku, prosím. Rozbal to. Sama, tak počkej, já to natrhnu teda. Tak, follow, unboxing a zbytek už nechám na synáčkovi teďko. Tak. Musí utíkat za povinnostma. Chlapec nám šikovnej. No. Uká. Jova a růžovej. No jo, tak bude teďko instalace. Bude instalace, já budu moderní babička. Už mi to richtuje, už mi to nastavuje, už to bude fungovat, už se těším. Ještě jednou, tady mám tu šperkovnici, tady mám růže, každý podívat se může, tak a tak.
Můj narozeninový koutek. Růže od vnuka, šperkovnice od dcery, nový mobil od syna. Růže, večbánku s růžema. Taková pugetice veliká. Šperkovnička. A v ní se ukrývá. Já ji neodevřu, dívejte. V ní se ukrývá 6 prstínků. Na každý den jeden. A jeden z nich mám na ruce. Jeden z nich mám na ruce. No a tady je ten růžovoučkej, novučičkej mobílek. My se spolu budeme teprve seznamovat. Děti moje, radost veliká. Radost veliká. Jste moje zlatíčka. Děkuju a děkuju. Prstíček tam byl. A ještě jednou děkuju.